Lesu zdar, já vás znovu mám videa na maturitní otázku z pěstování lesů, číslo 22, která vlastně zní přírostné hospodářství a prostorová skladba toho porostu. Přírostné hospodářství. To je vlastně založeno na co největším přírůstu. Chceme vlastně využít maximální světlostní přírůst. To hlavně ovlivněno hodně světlem, vodou a živinama. Chceme zde zvýšit stabilitu jednotlivých stromů a odolnost toho porostu. V porostech hmotního věku vytvoříme příznivé podmínky pro přirozenou tu obnovu. Principem toho je vlastně včasné a intenzivní jako uvolňování kvalitních a přírůstových těch jedinců. Prostě hospodářství přírůstné, tak vlastně tam je silné výchovné zásahy od toho mládí vlastně. Cílem je vlastně vypěstovat silné ty sortimenty, která vlastně přináší i tu vyšší stabilitu. Chceme, teda kvalita je teda bohužel teda něco horší. To je velká sukatost, horší vlastnosti toho dřeva. Třeba máme tady příklad třeba smrk na ogolených stanovištích. Musíme dávat pozor hlavně na kritické zakmenění. Nesmíme dovolit, když je vlastně z 10 stromů odstraníme jich 7, ty zbylé 3 stromy nahradíme ty ostatní. Takhle zvolíme radši ten opačný způsob asi. Máme potom jakostní přírůstné hospodářství. Cíl vlastně toho je vlastně zajistit vysoký objemový přírůst, ale i vyšší kvalitu. Máme tam 2 etapy. První z toho tak vlastně pěstovat porost tak, aby se kmeny čistily, aby tam byla vyšší ta kvalita. Děláme tam výchovné zásahy dle běžných zásad těch výchovy jednotlivých těch dřevin. A v té druhé etapě tak vlastně, když se ten výškový růst zpomaluje, provádíme silnější zásahy. Cílem uvolnit koruny těch kvalitních stromů a podporu tloušťkového přírůstu. Podporujeme zde úroveň samozřejmě, aby jsme zajistili tu půdokrvnou výchovnou funkci, prostě spíš tu výchovnou, to by bylo lepší. Máme potom metody péče o porostní zásahy, Cíl je vlastně dosáhnout vysoké přírůstu na vysoké zásobě porostu, že dřevo roste na dřevě. Tady by se použil nejlíp ten hospodářský způsob výběrný. Je tu hlavně podpora té přirozené obnovy. Výchovné zásahy provádíme dle potřeby pouze, kde vlastně odstraníme ty nekvalitní stromy. Pěstování vlastně těch silných sortimentů prodloužením doby odmítí vlastně, to je vlastně produkci zvýšíme pouze ve zdravých kvalitních porostech. Musí mít vlastně dostatečný tloušťkový přírůst i ve vyšším věku, jako je třeba u dubu a u smrku. A jako třeba tam máme to rezonanční dříví. Je tam vlastně nevhodné u dřevin, které vlastně trpí houbivými chorobami, jako je třeba borovice, který tvoří to nepravé jádro, jako je buk. Teď bych se přesunul k prostorové skladbě porostu. Je to vlastně rozmístění stromů v porostu nebo rozprostření těch korun. Potřebujeme k tomu hlavně dobrý spon, kde vlastně to je vzdálenost od sebe. Máme pravidelný spon, kde může být čtvercový, obdélníkový nebo trojúhelníkový, nebo je nepravidelný spon. Hustota toho porostu tak je vyjádřena vlastně počtem stromů na jednotce plochy. Mění se věkem toho porostu. Zakmenění, tak to je vlastně u starších porostů, to je vlastně těch poměr to je skutečné zásoby k zásobě té tabulkový. Zápoj, to je vlastně kdo vzájemný dotyk, prolínání těch větví toho stromu. Ovlivňuje vlastně pronikání světelného záření a z těch srážek do toho porostu. Máme jich to zápoje 5 stupňů. Máme teda přehusty, ty větve sousedních stromů se jako prolínají právě. Pak máme dokonalý, kdy vlastně se jenom dotýkají ty větve těch sousedních stromů. Pak máme uvolněný, kdy vlastně mezi těmi korunama těch stromů se vyskytují malé mezírky. Pak máme dočasně přerušené, kde ty mezírky se časem zapojí. A pak máme
mezernatý zápoj, kde vlastně ty mezery už se nemůžou zapojit, ty mezery jsou až tak velký prostě. Máme potom ještě horizontální nebo vertikální zápoj. Ten horizontální zápoj vlastně může být mělký nebo hluboký. A ten vertikální tak vlastně je složený nebo ustupňovaný. A to by mělo být asi vše, bych řekl.